Tak nakonec opravdu dojde k omezení hazardu na Twitchi. Streamovací platforma už od 18.10. nebude tolerovat streamování hazardních stránek, které nemají licenci v USA. Nicméně, omezení nebude platit pro poker a sportovní sázení. Takže o úplný zákaz hazardu se v žádném případě nejedná. I tak je to ale významný krok. Co myslíte?